Takže vážení přátelé, příznivci motorismu, dnešním dnem se dožívá náš Tatraklub 20 let, kdy v roce 69 byla první akce Kopřivického Tatraklubu, která probíhala na půdě vzniku těchto Tater, to znamená v Kopřivnici. Po 20 letech vzpomínáme, kdy jsme se zhromažďovali napřed tady z okolí Jičínského okresu, později to vzalo rámec celého kraje a během 5 let jsme ustavili asi 17 Tatraklubů po celé republice, asi s 1000 členy. Dneska máme přátelské Tatrakluby v Rakousku, který sdružuje dalších 11 zemí ze západní Evropy. Takže dá se říct, že dneska Tatraklub čítá nějakých 15 členů zhruba. V dnešním dnu se jede 20. soutěž pod názvem Beskydy 89, jinak je to jako memoriál zasloužilého mistra sportu Josefa Vernerovského, který zasvětil svůj život značce Tatra, kterou reprezentoval po celou dobu svého života a nakonec zhromažďoval tyto vzácné exponáty tady v Kopřivnickém muzeu značky Tatra. Jak jistě víme, značka Tatra vyráběla své vozy původně v takové koncepci, jak bylo ve světě. Běžné, to znamená vodou chlazené motory. Ovšem, když zjistili Tatrováci, jaký je problém s touto vodou, které je nedostatek na Saháře, na Sibiři zmrzá, tak udělali koncepci vozu vzduchem chlazeného a jako takový vůz v roce 1923 byl první vzduchem chlazeným automobil a byl to Tatra 11. Tento typ, který tady vidíme se startovním číslem 2, je Tatra 11 typ Normandie, který se používal v takovém obchodním nebo malém dopravovacím zařízení. Sloužil jako občanům přepravě osob a také v případě, že bylo potřeba nějaký materiál převést, tak tento typ, dneska je to takzvaný kombík, se používala Tatra 11 Normandie, kterou vlastní ze své stáje Jižní Price, dlouholetý člen našeho Tatra klubu v Kopřivnici. Ahoj. Tak pak, když jsi v klubu. Ahoj. Ahoj. Sám jsem ho popeždil, jak šel. Co si to? Jak nám nedojde, tak asi měl nepřijet. Jsem prvý hodil, jak jsi tam máme. Tak, srdečně díky. Jaký jsi provozené slovo? Vůbec nic se nestane. Ježiš, si umí se napadá. Tak trošičku, no. Tak všechny víte, co umíte říkat. Tatra vzdar. Nenapovídej. Nenapovídáš. Jiro. Já všem Tatra. Kolem stojící a zájemce. Tatra se ještě máme. Se týká účastníků Československa zastoupené nejenom všechny naše jako kraje, okresy. Máme tady také účastníky ze zahraničí. Když se podíváme na poznávací značky vozy, na tuto 57 sportovní, kterou přijíždí pan Moučka z Pardubic. Pan Moučka je veliký zastánce veteránů. Velkou část svého dlouhého života věnoval značce Škoda, ale takové te starší jako Aron Clement. Ale teď jako v té druhé části svého života dostal rozum a druhého do ní, ano. To je Mirek Sommer, vinné sklepy, slušné víno, slušné ceny, tak samozřejmě víno. Ještě tam! Když jsme se podívali na jich, podíváme se na sever. Severní Morava, jsou to dva
jedenáctka dneska, je to jedenáctka doma. Jsou to pravidelní návštěvníci, dneska nám přijeli asi se 4 vozy, Tatrou 57 z Grácu, pak víc, že to z Tatrou 57B, takzvaný montážní vůz. Máme tam 12 Tatru, taky z Rakouska. Takže teď, během 15 minut, kdy se nám vozidla budou řadit na takovou jízdu ukázkovou jako průjezd městem, to znamená taky pro účastníky, že tato plejáda vozidel bude vedena vozem veřejné bezpečnosti, abychom zajistili hrdký průběh na křižovatkách, seřadíme se v stínu a po průjezdu městem bude jízda do účinnosti tady v prostoru ředitelské budovy, velice krátká, ale bodově hodnotná. A vozidla se potom vydají na první část soutěže směrem na Štramberk, Nový Čín, kdy na Skalkách dneska probíhají oslavy jako takzvané dožinky, kde se očekává poměrně velké množství lidí, kteří jako taky se rádi podívají na pěkné auta, takže my tady v Kopřivnici většinou tyto značky známe, známe účastníky, takže my potom jako s tímto komentářským vozem přesuneme na Skalky, abychom tam tomuto taky většímu počtu lidí řekli něco o tom, co za auta se nám tady přijeli ukázat na tuto soutěž a kteří jsou majitelé těchto vozidel. Takže ještě jednou, vážení přátelé, před 20 lety přijela první soutěž na půdě města Kopřivnice, veteránská, nebo tenkrát to ještě vlastně ani nebyli všechno veteráni, ale byl to zajímavý klub Tatra, který byl vytvořen tady v Kopřivnici a rozrostl se, jak jsem řekl, před chvíli asi do 17 Tatra klubů po celé republice s členstvím asi 1000 dneska členů. Ano, vážení přátelé, ta pěkná červená Tatra 57B. Kombi řídí Oskar Píč, který dělá v Rakousku vlastně mechanika všem tatrováckým autům a všem členům. Ve své době tady pracoval v Kopřivnici, dělal na výpravní vozidel, zažil vozy typu Tatra 17, budou chlazený šestiválec, takový, jako má startovní číslo 1, náš Jeep s tím jede. Tatra 70 v té době taky běžela jako na výpravní, pan vypravoval fabriky, je to 17, je to 70, klubová, budou chlazený šestiválec, pohárny, jako požární klubový. Jak jsem tady řekl, to je kamery, která dělá video záznam celé soutěže. Tatrováci začali původní koncepci takovou, jako se dělala na celém světě, to znamená rám, pera, vodou chlazený motor. No ale po letech zjistili, jaký je velký problém s vodou, třeba na Sibiři voda mrzne, na Sahaře voda chybí. Takže to chlazení bylo velice problematické a proto zvolili chlazení vzduchem. Že Pisteru se znalec jako automobilů a motocyklů se usmívá, protože on ještě této verzi vzduchem chlazeného moc nepropadl. On pořád šilhá pod loučitem naše rekonice, to znamená nejrozšířenější poškodůvce, dokonce v jezdí a taky ve Vrtavské reprezentuje. A jak jsme řekli, ve své době to daleko blíž do Prahy než do Kopřivnice a proto stěžejní výrobní program naší republice jsou škodovky. Bohužel nejsou to jako Tatry. Takže vážení přátelé, ředitel soutěže a předseda Kopřivnického Tatra veteránu Bledě Pálka upozorňuje, že budeme muset máte vůz kde? Přehadit vozidla. Mám 2,50. Já jsem jezdil do Dávkovice, je 2,5 kuručina. Já jsem jezdil do Mezřiča, do Opavy, sám pro Mezřiča. To mám ten nouc. Já všechno přijeli, jak to stalo, všechno vidíte, jak vypadá. Přitom jsem mladší než my. No. Týká se to těch nejzasvěcenějších a nejpovolanějších, to jsou účastníci na soutěže, kteří přijeli se svou tatřičkou. Jak řekl teď ředitel soutěže Vlaďa Pálku a zástupce jako teda on je vedoucí Tatra klubu, pak mě tady tak ještě upozorní Dole Verudovský, který nám dělá v těchto letech zástupce.
zasloužilý mistr sportu Tula Vrbdovský, jak jistě víte, byl dlouholetý předseda Tatra klubu v Kopřivnici. Teď, když nějak malinko šel do důchodu, říkal, mám těch úkolů daleko víc než předtím, takže nám dělá místopředsedu. Bude dělat startera této soutěže tady v prostoru a startu. Takže tyto hlavní organizátoři mě právě upozornili a sdělím všem účastníkům soutěže, že třeba udělat si prezentaci, to znamená vyzvednout všechno zabezpečení na dva dny, vyzvednout pohádce Tatra 87. Jirka Vrbdovský, syn Doly Vrbdovského z Kopřivnice, přijíždí s pěknou Tatrou 87. 2,5 litr obsah, je to přerovská značka, kde se v současné době působí Jirka. Jak vidíte, tato Tatra má poměrně malý rejt, je potřeba několikrát nadjíždět do ostrého úhlu. Jinak, když se díváme kolem sebe, kromě zástupců závodu tady, nebo bývalých pracovníků Tatry, jak jsme již tady jmenovali, máme tady taky zástupce jiných klubů, když se podívat na Zvoun, Zrna, jako inženýrka Smekal, který je velký příznivec značky Tatra, zároveň dělá takového poradce a dohlížejícího člověka, takovou UV, vzadarmo, což je nadřízený orgán v těchto klubech. No a abych dořekl, to jsem započal. Pro účastníky je závazná doba 10 hodin, to znamená 10.00 ve vestibulu ředitelské budovy. Se koná rozprava zjistí, někde budete informováni o nástrahách této soutěže, o závodnostech a podobně, čeho se máte vyvarovat, čeho se máte držet. Co mám pojít za ním? A hlavní pracovní, co už jako mají prezentaci za sebou, tak dostali zprávy, aby zprávy tady jeden. Našel dvě zprávy, je to číslo 167, 168 pořadové. To znamená, když budete, že nebudete jíst a nebudete bydlet, takže prosím vás, prolijděte si každý své doklady. Kdo jste si řádně zaplatil vklad, dostal jste stravenky, a někdo z vás je tady Ja, ich bin so gut.
Jezdím do časové kontroly a do cíle. Prosím vás, ve jízdním výkaze máte tady vypočtený čas, tak jedině tady to, ty dvě kolonky si vyplňujete sami. Jinak všechno ostatní vám vyplňují rozhodčí na průjezdních kontrolách. Tady si vypočtete čas, jak do časové kontroly, tak potom v druhé etapě do cíle. V obou časových kontrolách, jako časové kontroly v cíli, je povolen předčasný dojezd. To znamená, že si tady napíšete svůj čas, počtený, a pokud máte něco najete, nebo nemusíte čekat, zdržovat se, přijedete do cíle, tam vám napíše čas, kterým jste dojeli. V časové kontrole je jedna hodina na oběd, to znamená po skutečném dojezdu, ne ten vypočítaný, ale skutečný dojezd, jaký budete mít zaznamenaný od rozhodčího, tak po hodině, tak těch 5 minut předtím, abyste se už seřadili, zase před tím startem dáte jízdní výkaz rozhodčímu, který vás potom v ten čas, který mu řeknete, vás odstartuje. Tomuto požárnímu sboru řadu let
a Sopu se svým kolegou udržují. Já osobně jsem několikrát dotíral před 10 lety na odstavu. A tady jsme se ano, vážíte na informace. Honza Duček, redaktor Světa motorů, se svou rodinkou se přijel podívat, je to příznivé značky. Děkujeme za jeho přízeň. Je to tak, že známe jeho zase se nešlánky o různých automobilech, které se vychází jako první vůz jede vůz nejstarší Tatra 17 roku 1924, kterého řídí Vojta Číp, člen Tatra klubu v Kopřivnici. Pak vidíme řadu další vozidel Normandii, Tatru 11. Díky jako spolupráci veřejné bezpečnosti máme hladký průjezd městem a jako startovní číslo je na nás projíždí nejstarší vůz našeho klubu Tatra 17, Jižený Price Tatrou 11 Normandii, trojka je Váník, užitkové vozidlo Tatra 12, Lojza Houšťů, startovní číslo 5 ze Spíti Hněvy, šestka je Tatra 57 z roku 42 Vladimír z Libošně, sedmička Inženýr Závada, velice pečlivě a citlivě zrenovaný sportovní automobil z roku 1934 a Honza Houšťů, syn Lojze, osmička, je to taxík, velice perfektní vůz, který získal za toustu v Píšťanech. Ano, vážení přátelé, a jednička, 63, startovní číslo 9, je ten mladý Černoch Petr, který přijel z Vojny, ze Suchdolu, desítka, startovní číslo z Rakouska, Weissbau Volkang z roku 34. Ano, a to je 60-letá Tatra, startovní číslo 12. Sopuch ze Štramberku, Frýdek Místek, náš Vídeňka, 14. Bezmirovský, Přerova. 15. Bedějonu, známý vždycky vyhrávač všech cen. 16. Majitel jiného sklepu, Mirek Sommer, Zvracová. 17. Zahradník Semily 57, 23. Inženýr Scholz z Rakouska. Pan Moučka s 11. se svou dvousedadlovou 57. Ano, 20. 57. Bečko Servin Zimu z Rakouska. Oskar Pič 21. Janecky z Ostravy zrenovaný vozem. 26. Jurečka Jiří Zvoníčová. 57. Myslice pod Rostýnem. Hradiště je tam. Tatraplán 29, takže zvratím sedmičkou 30, sedlá svítku místku a to je Tatra 148, cisterna 130, Sprešova, Tatraplán, Český Budovič, 63, 50, 63 ZDR a nová jí přátelé, řada příslušníků ZDR směřuje k maďarským hranicím, ale někdy přijeli také k nám tady. Svítku místku máme krásnou 57, Hadimnošková Tloun, nám přijela 75 kabriolet. Ano, Kopřivnický, zátopek s pirafitickou 57 bečkem. Tatraplán, to znamená T6, do Horáka, Mirka. Znovu Rušína, PVC, to není auto, ale to je Prostějová, Hadimrška, vdobové oblečení, 44. 39, pan Pešat, dlouholetý člen našeho klubu. Obětavý pracovník, který objel celou Evropu ze svým vozem Tatra 52 taxikem. 41, Hermance, Tatraplán a bývalá vždycky Coca-Cola. Přerova představil k tomuto hoši z Tatra klubu. 45, Franta Vodice s 250, s falešným kabrioletem. 46, Hadimrška, Kramáře z Vesiny, to je plejár vozidel, ano, a náš znalec v oboru motorismu. 48, Satola, podatce vozidel a znalec v oboru. 49, 600 z NDR. Ano, vážení přátelé, 70 pálka, to je vůz, který jede minimálně 130 km hodině. Ano, 613, jak jsem říkal, přijela z NDR, nejeli do Maďarské Lido. Kopřivnice, 54, pěkný Tatraplán, Svatopluka Dvorského, 55, 27 z Prostějova, 56 z Prostějova, 603,
Startovní číslo je z Karlových Varů, 57. Richter z Velichova se svým sportňákem. Jirka z Brna je se svou. 75. Z Liberce je tam Bčko. Mikšík Ondřej s Tatraplánem a s Fritku Mistku. Ano a... NDR, krásná 613, soukromé vdržení. Ano, vážení přátelé, tato Coca-Cola, to byl vyhlídkový vůz, který ve své době, když jenom na 60 roku, jako své činnosti, tyto lidé tam jezdili. Zřejmě za peníze, ale malé, protože, jak víte, dneska si jako za reprezentaci ho zedává. Jedna jsem zkrátka zlou. V té době, když se ty tady vyráběly, měli pěti kvaltů, to znamená, v roce 34-35 bylo pět rychlostí běžným vězem. Dneska Škodovka poslední tři roky z toho dělali velkou vědu, že mají pět rychlostí. Dokonce dělají několik typů, dělají 105, 120 a 130. To znamená, jak jim to škodil vrták, museli udělat další typ. Ano, vážení přátelé, Tatraplán z Popradu a krásná 54 sedláru Kristu Místku. Ano, Oskar Píš se svým synem tady projíždí montážní Tatrou. Ano, vážení přátelé, škoda, že tato žlutá 602 nepřijela do našich řad, protože to krásný vůz. Ano, vážení přátelé, tato víc je slovo 12. Šrampecký požárníci udržují v soukromém vlastnictví tento vůz ve volném čase. 1. září 89 tomuto vozu bylo 60. Bílý závada se svou hrdinou, krásně citlivě zhranovaný vůz, Tatra 57 Sport, Roza Hušťů, bývalý hospodský dneska důchodce, krásně udržovaná 57. 12. Valní, Jižený Prajs, Normandie, Tatra 17. Čípový rodiny, veze u sebou psa, je ještě malý, není ho vidět, ale je to krásný vůz, vodou chlazená, Tatra 17, nejstarší vozidlo našeho klubu z roku 1924. Jak jsme řekli, to, Jižen závada se sedmičkou, sportovním kabrioletem dvousi. Honza Houšťů s taxikem, Zlatá Stuha v Píšťanech se svou věrnou manželkou a několika dětmi. Ano, velice citlivě zhranovaný automobil, přátelé. Jak se týká barvy, pneumatik, označení, koncový světel. Jednička, 603 Černochů z Tatra klubu, Kopřivnice, velice pečlivě udržovaný vůz. Pan z rakouského Tatra klubu přijel po ovce z Grácu. Ve čtyřech lidech vezl sebou ještě dobrodružskou manželkou ze Štrasburku, jak jsme říkali, 1. září vozidlo mělo 60 let. Pan Vídeňka, startem vozidlo 13. 14. Jirka Bertrovský, 87. Vážení přátelé, jedno auto ještě druhé, jeden majitel ještě než druhý a jeden majitel chudší než ten další. Ano, ale Somerset, majitel Vídeňho sklepu, 16. Tatra 75. To, co měla Škodovka v roce 84, měla 75, v roce 34. Inženýr Scholz z Rakouska, jeden z věrných členů Tatra klubu, nadšenec, který má manžel z Československa. Pan Moučka z Pardubic, ano. Pan Píš z Rakouska, startovní číslo 21, 20. Hadí Mrška, 26. Olomoucká, 202, cena 50. 27. startovní číslo Táborský Pavel v Písnice pod Ostínem. Vážení přátelé, to bychom museli pořád popatrovat. Pro veterán klub dnešním dnem slaví 20. výročí svého založení. V roce 69 se hrstka fyzických složky Tatra majitelů vozidel, které jim sloužily k dennímu provozu, sešli a založili takovou zájmovou skupinu Tatra. Thank you.
na Babí městě krát, kde dělá první obsetě na trati. Vede první. Právě to, že takový servý automobil po převratu zůstal
právě ve Škodovce se vyrábět. Protože Tatra jistě, když ve svědomí má tolik modelů a tolik rychlostí, taková... Takže to, co dělá Škodovka poslední 4 roky, není žádný zázrak. Montážní vůz z Tatra klubu z Rakouska, nám jede Staroměště 20, 21 Janecký se svým renovaným vozem, který je neustále v jedné rodině. Tak vážení přátelé, teď, když dojedeme tuto kolonu, startujeme. Vděční, to se a dodnes to naši udržují, reprezentují a zhromaždí. Jak jsem řekl, tady se stoupce. Tatra začala svůj vůz samozřejmě základní koncem. Byl to první vůz v Evropě v roce 1897 prezident. Tato priorita zůstala dneška. Sami víte, že Škodovka začala první nějaký čtyřkolový automobil vyrábět v roku 1904. To byla známa Vojtureta. Do dneska ten rozdíl samozřejmě znám. Protože se má vidět Škodovku, že dneska je to trošku rychlejší. Jak já jsem se říkával místo v kanále, hlava je ve kukaru. Je to hlučné, je to málo prostorné. Ovšem, nedělají se podle reprezentační. Je to klubový automobil, který reprezentuje náš klub v celé Evropě. Byl v Maďarsku, byl v Polsku, byl v Rakousku. Takže Vojta Čípu se svou Tatrou 17 vodou fazeným šestým válcem jedej z Krušovky. Ale vážní přátelé, vedle by měla probíhat nějaká soutěž taková zatná, aby náhodou kolonu nepřijelo si do cíle, než jako spolujezdec. Ano, vážení přátelé, spolujezdec kolony, prázdný sud, aby se taky dokázala zručnost spolujezdců této soutěže. Startovní číslo 2, inženýr Tomáš Prajc, z Normandii 11, se svou ženou a učenými dětmi, odjíždí na jednu zručnost. Ano, součástí zručnosti je kolení sudu na čas. Startovní číslo 3. Na chytá ke startu je to 12 kavání. Tady jako do té Kopřivnice se nám přijelo.
Ano, Hleda ho už není jako tak, aby vyloženě musel zastavit, co tam, když si to přejou. On je v důchodě, on nemusí tolik poslouchat, tak si zastaví kam. Zastaví auto, nebude sám chce. To byla 57. Hadimrška, byla ta 12. Normandie, 12. Maldík. Tady máme Bčko, to byl takový pohodlný rodinný automobil, který se vyráběl do roku 48. A teď vidíme na startu velice pečlivě drnovanou 57 sportovní kabriolet, snížená cílena závady do Ostravy, pouze z roku 1904, posádka z jiných ročníků, pečlivě pod přední světel, blinkru, koncový světel. Opravdu auto, špičkově drnované a sám mistr sportu Karel Preis, který projel pouští teplem studem, se nezahleděl do 52. Honze Hušťového. Taky začíná dělat tentater. On totiž začal daleko dřív než všichni ostatní. Karel Preis byl jeden z takových čelních členů ve své době, když začalo v 69. On přišel, mám do jebe 72. Dělal do Tatra klubu, byl pravidelný člen, ale pak se vyskytly situace, že se chtěl být v paneláku, začal budovat chalouku, pak se věnoval reprezentací, děvčatům a podobně. No a v dnešní době, když se vrací zpátky do tohoto klubu, získává zajímavé příjmy Tatr, dokonce teď se chystá zrenovovat vůz po částečně neuznávaném, věřím, že uznávaný bude Handelkovi a Zikmundovi, 85, která projela taky velkou část světa. Takže pokusujeme jako zdárné zrenovování tohoto vozu, takže Karel Preis opět po letech v našich řadách. Uchazený šestiválec OHC. Vážení přátelé, buďte tak laskaví. Před to auto se nám nestavte tady. Jo. Mladá počná, Jižní Prajs, startovní číslo 2. Ano, přebírá jako svačinu na cestu, protože neví, jestli se trefí do cíle své etapy. Tatra 11. Normandie, užitkový vůz z roku 1923, Tatra klubu Kopřivnického, vidíte krásný klubový znak. Ano, v tomto papíře zabavní koláč na část etapy, kdybyste náhodou netrefili do cíle, abyste nezahlásili cestou. Ano, vážní přátelé, a Gotwaldovská SPZ, startovní číslo 5, Lojza Houšťů s mladým Loprajzem, který ho navádí k nehřestem, ale kam? Na čistu a na tu začíní Tatra. Ano, je potřeba si to udržet a pro ně co udělat. Tak se založil Tatra klub. Tatra klub žije vlastně 20 let. Dneska má 17 poboček v republice. 11 poboček na západní části Evropy, to znamená u nás asi 12 členů. Na západní části 250 členů. Dneska Tatra si opravdu zaslouží tuto pozornost. Startovní číslo 7 je to jako šťastné číslo. Sedmička Inženýr Závada se svou rodinou, perfektně renovaným kabrioletem Petra 57, dvoucice z roku 34. Ano, vážení přátelé, to je velice pěkný vůz, citlivě zrenovaný, podívejte se na ty koncové světla. Stupačky, já se nastupuji do toho zadního místa. Ten samý tým je toto 57. Poláčková s rodinkou. Akorát je v zelené barvě. Ano, vážení přátelé, osmička, startovní číslo 8, taxikářská Tatra 52,
Honza Houšťů se svou početnou rodinou půjčil si několik dětí. Přijel ze Spytihněvy na originál pneumatika a kolik 18 palců. To se dneska už nevidí. To vyráběl Baťa, pak to ještě dělal na vojenské kuchyně. Dneska má čím modernější vůz, tím menší kolečka. To kolo se musí mockrát otočit a 30 km jako absolvovalo. A vážení přátelé, jak jsme dělali staré auta, tak začala 603, takzvaný diplomat. V roce 1956 jsme to viděli ukázky na Ústevnách. A tento diplomat při reflektorovi automobil Tatra nám tady předvedl startovní číslo 9. Černoch Petr, jeho otec inženýr Franta Černochu, sedí vzadu. Tento vlastně renoval, jeho syn se vrátil z vojny, jede s tímto vozem. Celá rodina pohromadě řídí a nebo obsazuje vůz Tatra 603 z roku 1960. První sezónka vlastně byla předvedena jako takzvaný diplomat na Ústevnách v roce 1956 a na to sezónka předvedena byla do roku 1975. Ano, vážení přátelé, této expedice nerozumíte. Není to Friedemistek, není to ani Nový Čín, ale je to rakouský host Tatra klubu ze Salzburgu. Který nás Pan Weissmann, 1904 a 12. Hechtenberka požární vůz. Ruda Sokuchu mě říká ráno, toto auto včera mělo 60 let. Měl jít do školy, protože bylo 1. září. Ale jak jsme zjistili, v 60 letech už málo kdo studuje. Takže vůz zůstává nadále jako takové soukromé udržování požárního sboru Štramberg. Je to auto, které je neustále původní, perfektní. Franta Procházka, předseda Tatra klubu, má sice Tatru 54, ale chybí mu tam v krku, tak kufr a přijeli kolíčko. Osmička Tatra, dvakrát OHC, 87, 8 válec, 2014, Jirka Bermudovský. Tatra veterán klubu, představilky v Přerově. Ano, hodonínská poznávací značka, jsou to vinné sklepy. Mirek Somr přijel k nám pracovat s 75. Tatrou. Ano, přátelé, Tatra 75, kabriolet. A pan Moučka nám přijel z Pardubí. Pan Moučka je restaurátor vozidel všech typů. Měl rád laurinky, ale teď jako v pokročilejším věku trošku našel rozum a dal se na Tatry. Je to časné řešení, protože každý auto se zaskátrá, věky přečká jenom Tatra. Vážení přátelé, tady před tím rostlým vozem, rozejděte se, protože nevíme, co přijíždí. Buďte tak laskaví, mladá paní v zeleném tričku, mladík v modrém triku, buďte, rozejděte se. 15 Zesemil, 57 Bčko, syn s knírem, ano, to je Josef Otr. Semily, to bude Zesemily, to je Šluknov, omlouvám se, protože pan Fotr ze Šluknova vede učovské středisko zemědělské. Je asi tak minimálně 18-letý členem našeho Tatra klubu, to znamená, že vstoupil do této činnosti asi o 2 roky později než kabrioletem Tatra 57. Dvousedlový kabriolet obsahu 1170 kubických centimetrů, čtyřválec, boxer, vzduchem chlazený. Ať máte pokojíku, kromě takových těch zpíváků křičených, můžete mít taky kousek auta. Takže za pouhé 4 až 5 korun, bude to, jak máte zrovné, si můžete koupit takovou upomínku na 90 let Tatry Kopřivnice. Ano, děvčata, místo zmrzliny můžete mít krásný plegát, protože se ochladilo. Ano, vážní přátelé, rakouská značka, 20. Oskar Píš z Rakouska, mechanik celého Tatra klubu se svým synem seniorem, s jeho manželkou, přijeli nám z našeho bratrského Tatra klubu z Neustadtu, Steinbruck. Ano, vážní, je potřeba trošku. Z Rakouska, je to náš pravdický Tatra klub. 21. Janecký Zdenek se svou věrnou životní družkou z Ostravy.
Ano, vážení přátelé, ať máte na tuto tu nějakou vzpomínku, máme tady plakáty, buďte tak laskaví. Kupte si takový plakátek do garáže, s tím můžete jako překryt třeba neplatící už nějaké heslo, nebo nějakého státníka, který už není jako moci. Tak tatrovácký plakát se soutěže. Ano, 27. Tatra 57, Hadí Mlška. Nechci tvrdit, že to vysvětlo moje. Ano, je to táborský Pavel s svou ženou a se senátorem. Hadí Mlška z roku 1932, která byla vlastně torzo, bez výdřevy. A Pavel Táborský se svou rodinkou trpělivě zrenoval a dneska může reprezentovat tady na Skalkách tuto značku. Takže vážení přátelé, pokud nemáte chuť na párek, kupte si plakát. Je to v poloviční ceně. Tatoviče 23, perfektně zrenovaná Tatra 57 Ačko. Je šel se svou manželkou. Tak je to rakouský Tatra klub. Jak vidíte, je to Ačko, který tady jezdívalo desítky. Ale dneska vlastně jich vidíme víc zahraničí skoro než tady. Jiří Scholz se svým krásným vozem Tatra 57, startovní číslo 23, nám projíždí prostorem do Žinkových slavnost. A jsou to rychlejší, 28. Gajdošík Mirek z Jižní Moravy od Uherského Hradiště, Jabloní, Tatra 600, Tatra Plán, čtyřválec, vzduchem hlazený z roku 60. Teda 49, 600 kasuhy. Byly to auta do dneška velice rychlé, prostorné a hlavně bezpečné. Tento automobil je dělaný z plechu, 1 mm silný, takže tam jako není nějaké riziko velkého tranění. Není to takzvaný alobalový vůz, jak jsou dneska moderní škodovky. Termička, startovní číslo 29, zvratím a bohemský Karel, je to takzvané Ačko. Jak všichni víte, Tatra 57 se vyráběla od typu 57 od roku 1932 do 57B do roku 1949. Ve světovém primátu má Brouk Volkswagen jako takovou pověst, že se vyráběl velice dlouho nebo nejdýl, ale Tatra 57 a Tatra 63 taky překročili 20 let výroby. Poměrně s malými změnami. A máte nějakou trošku znalost, tak vám představíme krásnou 54, startovní číslo 30. Je to Leo Sedlák Svitku Mistku z 31. roku. Ano, vážení přátelé, to je prostorný vůz, kde nastupujete s ruksakem na zádech, s čagarem v ruce a s kloboukem na hlavě, ať z vás zachytne, máte tam moře místa, kýchnete, žádná bole na čele. Je to prostorný, velký vůz, který se používal buď s rodinným výletům. Ano, vážení přátelé, to je rychlejší auto, 32 z Českých Budějovic, pan Plahýří z Rýmova. Vůz je poměrně mladý, z roku 1974, jak víme, Tatra 600 se přestala vyrábět v roce 75. Ano, také nějaká škodůvka, to je doprovodný vůz, jak už jsem říkal, místo a v kanále, sláva jak ve fukaru. To je jako taková, bych řekl, popis moderních vozů, Škoda 120, alobalový vůz. Ale bohužel, vážení přátelé, to v 52. roce, kdy se dělala koncepce, tak bylo z Prahy blíž do Boleslavy než do Kopřivnice. 1.30, železné jak František z Prešova, ano, to jsou naši přátelé jako z Výcholu. Přijel s krásným tetraplánem v původní černé barvě Ultra Challenge, dá se říct, pro dneska jí stříkáme vozy. Takže tetraplán, čtyřválec, 1950 obsahu. Původně to byl plán Mirka Horáka, kterého jistě znáte, používal ho minimálně 15 let k běžnému dennímu provozu, ale fakt je to velká škoda to huntovat na soli. Tak si koupil normální škodůvku, takový ten polotovar, je to chlazené vodou, místa tam moc není, je to zalobalu, ale má to poměrně takové nižší provozní náklady. I když dneska, jak jsem vždycky říkal, když si koupíte moderní vůz, nemáte starosti, ale není to pravda. Blatní Netarplána je skoro tak špatně cenatelný jako blatní na stovku. Ano, 35. Náš kopřivnický člen Zátopek Jaroslav Slevač Odlevač. Tatra 57B, to byl velice pohodlný rodinný automobil, však taky, pokud má chvilku. Ano, 57. Hadí Mlška.
startovní číslo 33, podlevák Libor Rychvaltice, dlouholetý člen Tatra klubu v Kopřivnici. Vážení přátelé, nebylo to pohodlné, ale bylo to lidové vozidlo. Jak znáte, přizvisko Hani Mrška vzniklo tenkrát podle populárního filmu Vlasti Buriana, to neznáte, Hani Mrško je frata. 34, Horák Jan Zloun, ano vážení přátelé, to je vzdálenost, který favorit rozvažuje, jestli má urazit. A tito přátelé vyjeli dneska rád, něco před ránem ještě jako zasvítání a na 10 hodin byli tady v Kopřivnici na startu. Rezerva, jak vidíte, Paťa super, byl to taky slušný člověk. Takže pneumatiky, ano, toto je redaktor Světa motorů. Ano, Honza Tuček jako redaktor Světa motorů nám projížděl tím žigulíkem, za ním je startovní číslo. No, je to z Budějovic, je to 603, jak vidíte, jeden z posledních typů. Země jdou částečně mimo soutěž, ano. Takže, zelený žigulík Honza Tuček, který podává krásné informace o automobilech ve světu motorů. Dělal nám takovou reportáž krásně do Rakouska. A 25... Ano, pan Švec, kterou jsme neviděli. A 50, to už jsou hosté z FDR. Jak jsme řekli, nejeli k Maďarsku, jeli ke Kopřivnici. Takže Tatra 603. FDR má náhradní číslo, nemůžeme jako říct. Přímoc, jsou nějak, tak trošku ty vyfuky už blafají, už to není. Ale vážení přátelé, to je opravdu historický automobil. Luboš Pálka s tou věrnou družkou životní nám řídí. Byl to vodou kazený, šestý válec po háze, 3,5 obsahu. Ještě dneska, v hodině, ale pořádka se musí upoutat pochopitelně. Protože to by je spouklo. Dobrý zvuk motoru, slyšíte to? 3,5 litru obsahu, to znamená minimálně 70 koní, proto se taky tak jmenuje. Tatra 30 má 30 koní, Tatra 70 má 70 koní. Ano, Váníček, je to 12 Tatra, startovní číslo 3, Winter, zúčastnil Fejska z Kopřivice. Používají to vážení přátelé, drobní živnostníci, drobní zemíští, tam se vešlo tak minimálně 700-800 kilo. Zátěže, bylo to operativní, rychlé. Dneska už je to málo vidět. Dneska to nahrazují takové ty multikáry z NDR, které stojí asi třikrát tolik. To taško, jo, to je doprovodný vůz nějaká. A ještě měla rychloběh i volnoběh. Takže není o co stát. To, co že oni dneska dělají, 125, 130, trošku jim hodil vrták, musí dát další typ samozřejmě, když tam větší vrtání. Ano, pan Pešák ze Studenky, dlouholetý člen, opravdu vážení přátelé, zakladajte člen jako Kopřivnického klubu, Josef Pešát, znáte ho ze Studenky, Hvězdník, prodával, plyn zajišťoval, s touto tacičkou 2,50 byl v Bulharsku, byl v Maďarsku, nevynechal žádnou soutěž, nevynechal žádnou schůzi, hoši, opravdu, je to taková přízeň, že ani třeba v nějaké jiné organizace nevydržíme tak dlouho, jako pan Pešát vydržel v Tatra klubu. Takže Tatra 52, taktikářská čistá nám projela. Ano, a další takový typ, je to 40, startovní číslo. Je to Josef Žižka z Chlebovic, 2,50, taky asi 8 roku nám navštěvuje. Vážení přátelé, prostorný vůz, jak vidíte, pro 6 lidí, nad hlavou ještě místa na klobouk, vzadu místa na kufr, ano, 12 Tatranění Pálkového, předseď našeho klubu, ředitele naší soutěže, 37. startovní číslo půjčil našim přátelům jako zvíhu, ti nám tady jako zvíhovozem absolvují tuto soutěž, jak vidíte, je to takzvaný Vajmanka, je to potažené koženkou, protože to tam takový rozdíl není. Taková, byla taková základní vybavení, jako ten se teda favorit, který stojí 85 tisíc. A luk se chystá, ten už bude mít nějaké hodiny dokonce, nebo stěrač na skle, ten bude jako dále, jdete vybavený a bude stát ještě víc. A ta, právě tato Vajmanka byla taky taková cenější. 1,40,
Tatraplánisty poznáte v úvodním stavu. Čtyřválcový motor Boxer vrtání 85 jako v průměru 1950 kubických centimetrů, 52 koní, dvoukarburátorový stotřelážen 42. Ano, vážení přátelé, to jsou Střelva, naši přátelé představl s tímto vozem, který jsme nazvaný Coca-Cola, reprezentovali při 60. výročí Čeroku v Praze. Vozili turisty za devizí, ale bohužel zaplacení byli velice špatně, ani ne v našich penězích. Ale pomohli k reprezentaci, pomohli Čeroku k dobrému jménu. A to nám stačí na prováku. Nepotřebujeme jako vždycky stačilo na tu. Ano, vážení přátelé, falešný kabriolet, 45 startovní číslo, Franta Vodica, Přerova. Je to člověk, který dělá u dráhy a nejraději jezdí autama. Takzvaná je to karoserie Sodomka. Jak víte, dneska je to vysoké místo. Sodomka dělá perfektní karoserie. Líbivé, aerodynamické a velice takové prostorné. Falešní kabriolet, proto je to 17 sloupí. Je to na plechu, jak očalouněné, jakoby střechovicí. OVI 57. Satola. Jako 57 typ vozu a 48 startovní číslo. Vážení přátelé, pokud potřebujete udělat odhad pozůstalostí, Satola je znalec v oboru ekonomiky a provozu automobilů. Je to znalec, který vám odhadne každé auto, dokonce i historické. Takže Satola Zdeněk z Ostravy s kabrioletem 57 z roku 32. Ano, 603, to jsou asi čípové skopřivice Enie a ano, a vážně přátelé, to je Alfa Romeo, to jsou jako doprovodné vozidla našich hostů z Rakouska. Je to slušná značka, ale je tak trapně chlazená, takže o té se jdeme odmiňovat. Ano, 57, 44. Martina Riková z Prostějova, oni mají značku PVC, nevím, já jsem teďka četl jako automobil z PVC, ale on je vlastně z plechu. Ano, ani prčka byla jako celokovová. Má výstřebu ve dveřích a sloupcí 57 z roku 1934 na motorové řízení dřevěný stup volantů. Tady vážně přátelé, brzy nás, pokud odlákáváme někoho od hudby, tím potahem, co já jsem dostal bičem, to se nedá ani popsat. Tak 603 zatím známe, ale vážení přátelé, 603 taky brzo. 51. Ano, vážení přátelé, to jsou při naši hosté z NDR, krásnou 613, startovní číslo 52, Bayern Wolf NDR, výrobní číslo, jako výrobní ročník vozu je z roku 1979. Netouží po Maďarsku, touží po Československu, přijel tady, připravil nám ukázku krásného vozu, i v Německu jako soukromé vozy tohoto typu nejsou tak běžné. A koncem října pořádají v Berlíně tras příznivců našich Tatra. To znamená, nemusíte mít auto, ale chcete mít způsobné přízeň. Pro celou Evropu pořádají takovou besedu pro příznivce našich Tatra v NDR. Ano, vážení přátelé, má krásnou houkačku, ale my máme... Ano, to je 603 z NDR, tak ještě doma jedničkové koncové světla 49. Stefan Dirk 603 z roku, ano vážení přátelé, jedna z prvních, je to jednička z roku 58, v té době se mu říkal diplomat, originál chromy, originál světla, takže ano, a toto je 54, je to Svaťa Dvorský z Dvoreckého hradiště, s manželkou, dlouholetý člen, přední pracovník, takový, prostě iniciátor všeho dobrého, to je u nás je Uhelského hradiště, Pařadící. Dělá do kvítek, dělá jako do, jak se, ano, toto je hoši znalec, ale přijel škodůvskou. Co od něho můžeme čekat? Populárama historického je to Zvracová, znalec vozidel, pašte se sedmička. Baruška Karel Zitry, ano, taky jako svý
východní části naší země nám přijíždějí na provázky. Tam to nebylo tak rozšířené, ale dneska, jak přijde každý, je potřeba uchránit každý městský stav, protože minulý dojezdili, populární dojezdili, mají křivé hlavy, mají prostě boky, ale na to neustále jsou v pohybu. Vstupují v krvé, které byly na Sýbězi, na Sahaře, na Maraňsku, na Jižní Moravě. Ano, vážení přátelé, zprostilva naši příznivci, dokonce jako živým, ne, oni jsou taky živí, ale mají další otvora štivnojeho, takzvaného přítele člověka. 53. Pavlovský zprostilva, který pro nás uspadá velice pěknou soutěž v Prostějově pro Tatrováky, pěkné ceny tam udělali, takže zelená, taková neklasická barva, Tatra 603 Pavlovského se svou ženou a sice Prostějova. 56. Pokorný Jiří z Prostějova s 603. Je to takový už ten modernější tým, to poznáme podle velkých zadních světel. Ano, vážení přátelé, na té zadní části startovní listinu jsou modernější vozidla, rychlejší, pohodlné. Ano, vážení přátelé, a v suchém plazené vozy, které měly jako motor vzadu 97. To byla taková malá osmička, čtyřválec OHC. Bylo vyrobeno 904 vozidla akorát. Dělali se do roku 38 pravostravé řízení, potom 39. levostravé řízení. Velice rychlý vůz ve světu motoru byl testován s nějakou škodůškou, nedalo se srovnat. Rychlé, pohodlné, spolehlivé, nezamrzá to vůbec nic, akorát je na to škuchaněji, protože jak víte, topení v těchto vozech bylo od motoru a to chtělo jet opravdu 140 km, než se to maličko zahrálo. Ano, vážení přátelé, KVC, to znamená Karlovy Vary, lázecká péče, je trošku dražší poslední dobu, samozřejmě přitvrdili, ale nevadí, poté med zdraví a to stojí, co stojí. Takže Karlovy Vary, 57, pěkně se zase Zmenichova, sportovní kabriolet dvouzeradlový, ano, dostal kuláč, aby se zahrát. Ano, a je to podobné, jo, akorát malinko se vpředu. Kramářian Vřecení, je tady u Ostravy. 57. Hadibrška. Jak říkal Vlasta Burián, populární, to znáte Hadibršku děvčata. A taky podle toho vlastně Burián tenkrát. On byl populární a cena pasárka byla minimálně tak, jak populární. Dneska jsou taky populární lidé, no ale tady trvá tak dlouho. Takže 57. Hadibrška se jmenovala podle filmu No neznáte Hadibrško děvčata, podle popularity Vlasty Buriana. Jeho vedoucí je Benedikt Muchovec. Dobré. Dobrý den. Říkali jsme, že se na 50 byla skoro jak Volkswagen, že vydržel ve výrobě dvoře roku. Hadibrško to začalo, 57. Bčkou to skončilo. Takže 59, co tady vidíme, je Tatra 57 B. Opaví. Z roku 1943. A teď jsme říkali, že nám chybí pan Mikšík jako náš člen ze Slovenska. Už je tady. 61, dlouholetý člen, i když jako vzdálený kilometrově, jsem tady Kopřinice se svým krásným Tatraplánem v původních barvách, v původním stavu, v
pohonními přístroji, nárazníky osvětlením. Tatraplán z roku 1949, Ondřej Mikřík, Zesmické Nové Vsi, se svým pěkným tatraplánem a z Liberce nám přijela 60. Pan Dohnal z veterán klubu Jablonec. Jinak, jak vidíme podle SPZ-ky, je v okrese Liberec. Veme si jako kousek uchty teda tento koláč malecký a pokračuje na další část tratě soutěže, kterou jedou naše tatřičky, které vyjeli z Kocivice a pokračují směrem na Frenštát. Jako nebyl zatím chlazený, to je jako dokument to, co jsme řekli, že vodou chlazené automobily byla koncepce roku 23 a pak nastoupil Tatr 11, typ vzduchem chlazený Tatr 11, který takovéto problémy nepoznal, které vidíme už v 17. To jak vzpomínali v Alpách, jak jezdil do Levernovský Lojza Mark, pořád se jim hřála tenkrát 603. Měnili teploměr, měnili chladiče a třetí den říkal, už je to bezvadné, už to chladí dobře. Co jste udělal? Ustřelil jsem teploměr. A bylo to v pořádku od té doby. Dobře. Pojďme to pít. Vemte to. Nějaká malá skupinka lidí z Kopřivnice rozhodla, že je potřeba podchytit majitele vozidel značky Tatra, trošku je soustředit, pomoct jim ve výrobě náhradních dílů a podobně. Dneska je to právě 20 let, co tento Tatra klub vznikl v Kopřivnici.
nahoře máme časovou kontrolu, kdy účastníci naší soutěže asi po 50 km soutěže nám plňou další prvek. Je to taková zručnost ruční. A přes vrchol Ústeven se vracíme do prostoru pionerského tábora na tři Kopřivnice na horní Bečvě před motorcem Zavadilka. Takže vážení přátelé, máte možnost zblízka prohlédnout zajímavé automobily startovního čísla 1 až 64, kdy na prvním místě nám tady projel vodou chlazený automobil Tatra 17. Vodou chlazený, to je jako takové mimořádný způsob, jak jsme říkali cestou, koncepce vozidel původně byla taková, jako se dělala na světě. Vodou chlazený motor, ale od 20. roku v Kopřivnice 17. Chlazení vzduchem bylo takové šťastné řešení tohoto problému. Takže vážení přátelé, pokud se podíváte se známy s těmihle autama osmička, je to taktikářka Tatra 250 Honze Houšťového ze Spytihněvy. Je to ročník 1931, čtyřválec plochý, takzvaný boxer, obsahu 1950 kubických centimetrů. Používal se v letech 1930 až do roku 1955 jako taxikářský vůz. V Rožnově tyto auta stávaly pravidelně čtyři na náměstí, byl to nějaký pan Krupa, Pokorný a další, kteří tento vůz používali řadu let jako vůz taxislužby. Mezi hrátými vozy vidíte letné tvary a rožnický automobilů, jako jsou Tatraplány, žádneme prosím vás ještě účastníky normálního provozu, aby nám podrželi chvilku svůj odjezd dolů do Frenštátu, poněvadž potkají ještě asi 45 starších vozidel, cesta je velice úzká, ať mají drobné strpení a vydrží chvilku, jinak ať se vydají tady přes Bečvy a Rožnov. Prosím ještě jednou normální účastníci provozu, ať nám nesjíždějí dolů knížeci cestou do Ráztoky a chvilku vyčkají se nám všichni veteráni přesunou tady v prostoru Ústeven. Prosím, Adeo Mirka Bílá se dostaví do zastavenou vozu. Mirek Bíl, kdo zastavenou vozu. Ještě jednou, prosím vás, účastníci normálního provozu, nejezděte nám dolů jako do Frenštátu, poněvadž nám vzniká situace stísněná na úzké cestě, se nám těžko vymíjí tyto vozidla, se mohli vydat zpátky jako dolů na Frenštátku stranu. Mirek Bíl, Mirku, Mirek Bíl. Vážení přátelé, čas máte stejný typ, akorát rozdílnou barvu, takže není co řešit. Jistě každý si lidá svůj čas, chce být včas v cíli naší soutěže, která tento cíl je na prostřední Bečvě v pionerském táboru Tatra. Ano, vážení přátelé, kromě hranatých vozidel vidíme kulaté aerodynamické sednáctka, to je vozidlo Tatra 57 Josefa Fotra z Šluknova, který je letitým členem našeho klubu. Ty zapřičky starší mají poměrně menší rejt, ale nevadí, tak to rejt několikrát. On se platí, že má 10 minut. Počkej, my ti unem. Jo.
akorát mi se nedávala etickou cestou traktory, ale tyto mechanické a takové cíle. Na základě píšťaly, takže tyto chytrosti, ty to hodně tohle slyšeli. Plagátem ohledně Tatry. Jsou to plagáty, které jsme měli vydané, když bylo 90 roku Taty Kopřivnice, aby jsme tenkrát s prezidentem odjížděli z Vídně do Kopřivnice. Původně prezident v roce 1897 směřoval z Kopřivnice do Vídně. Po 90 letech se tato cesta opakovala opačným směrem. A vážení přátelé, startovní číslo 31. Je to velice krásný Tatraplán, byl to dřív jako vládní diplomatický vůz, do dneška, jak vidíte, je schopný vysokých rychlostí, elegantního tvaru a kvocient tření je tady velice minimální, protože vůz byl vyráběn jako Tatra 97, 87 a 77 tvaru kapkovité. Jak víte, zabilární tvar kapky má nejmenší odpory a také v tomto stylu byla řešená karoserie vozu. OL 5691, je to velice vzletný kabriolet Tatra 57, dvousedadlový, a Jurečka Jurí, doprovází ho Žiguli, Ševíšma, Bílý Tatraplán z Matidvorského, z Tuhelského hradiště, se svou věrnou životní příštou hraští. A taky naši soutěž pro takovou tu informací, Tatra Kopřivnice založila 1999. Tatra klub, dneska máme 20 let od výročníku a v rámci tohoto výročí pořádáme dnešní soutěž krásně. Kopřivnice, Štramberg, Skalky, Novíčín, Frenštát a končí soutěž tady v Čelské zámově na Kopřivnice na Horsbeši. Jasná, teď na startu jsme viděli vozidla kulatá, hranatá, motory vpředu, motory vzadu. Takže, jak vidíte, výrobní sortiment ve své době vozidel Tatra byl široký. Jak se řekli, původní koncept začala motorné vozidla vzadu. No ale, jak vidíte, vodou jsou problémy, to vidíme dneska tady, jak vidíme, to kopce. Voda nám ve všichni plotě brze nám vybrazu. To máme, tady máme ho nahoru. Máme ho na severu, máme na jihu, máme to na západě, máme na východě. Takže tam je dělá to rozdíl a proto byla udělána koncepce motoru chlazeného vzduchem. A to byla Tatra 11 v roce 1923 avantgardní konstrukce vůbec ve světě. Už je zrazený dvouválec, 11 konstrukční obsah 350 cm. Zasvítá Tatra 11, konstrukce a srdíka, kterého tak moc nevážili. Dneska jeho nám probíhá časová kontrola, která je pořadí světa na 257 děvčata. Byl to velice populární film a na základě toho popularita 157 se asi srovnávala s tímto a od té doby se také děvčata na 257 děvčata. Předěte se Tatraplán, rychlý, prostorný,
Jirka Horáka, Vážení přátelé, tady vidíte tu původní koncepci, budou ukazeny autobusy Tatra, to Tatra 70, 3,5 70 hodin, a to pěkné černé Bčko 235, to je poslední typ hadimrky, jak se říkal, Tatra 57B, která se vyráběla do roku 1948, je to čtyřválec, vzduchem chlazený plochy 1250 obsahu, 21 hodin, které tímto vozem zloumají, 16 kola. V té 70. pár takových bodů, 70. je náš klubový vůz, stace Kopřivnici dosahuje dneska, že jedou velice rychle. Takže požární vozy bývaly většinou vozy rychlé, ale zůstaly taky poměrně zachovalé, protože tak často nejméně dřív nehořilo. Teď hoří, jak se říká, všechno možné. Hoří plán, hoří různé takové věci, které se mají dávat v pravou míru. Takže Tatra 70, 6 válec, vodou chlazený, 70 koní, 3,5 litru obsahu kubického. Luboš Pálka se svou věrnou životní družkou tento vodí na cestách československých zahraničí. Akorát je to podmíněno poměrně slušný počasí. Ale jak víte, v toho přiměstí je řada lidí, kteří dají nějakou korunu na kostel, takže počasí dneska máme zabezpečené. Nebo to čím víc. To se dělá na čas, abychom zjistili, nejenom jak umíme počítat peníze v prstech, ale jak umíme taky prstama dělat. Takže to je zkouška zručnosti tady v tomto prostoru. Tatra 54, velice krásný vůz, startovní číslo 30. Ano, vážení přátelé, Leo Sedlák, jako mladší ze sedlářů z pětku mistku, náze si ho chce zrenovat tento vůz do velice pěkného stavu. Jak vidíte, věrné barvy, věrné tvary, pneumatiky ode mě, aby to prostě vysadilo to funglové ostrávky, škoda. Takový zdravý zpustí válce OHC, ano vážení přátelé. OHC motory to ještě nedělá dneska ani škodůvka. Tatra to dělala v roce 27 pěstně. Přijeli jsme teďka do Rakouska na rally, kupara Fischer, který je tady s tím kombikem. Stojí několik aut a vraků na dvoře, mezi něma vidím favorita. Říkám, pane Mí, co to je za vůz? On říkal, no to je něco od vás, Česka, je to jakýsi favorit a to má nějaký divný motor. Ty to nemá ani vačku v hlavě. No. A říkám, proč tady přijel? No oni přijedou na svatební cestu a začal to něco pískat, tak to urychali, my jsme jim půjčili Forda Sierra a tu svatbu dokončijou a do té Prahy pak nějak dojedou. Ale tak to je na okraji, protože to byl jediný z typu, které se vyrobili, který trošku vrzal v motoru. Všechny ostatní se podařili. A vážení přátelé, Tatra 75, 34 startovní číslo, to je právě ten tým, jak jsme říkali, že Tatra Kopřivnice dělala pět rychlostí v roce 34. A škoda to dělala Boleslavi v roce 84. Takže, jak víte, první prezident byl vyrobený 1897, první škodovka, Vojtureta, 1904. Ty roky jsou to dneška tam, vážení přátelé. Když Kopřivnice se proháněli majitelé vozu motorovou silou, ve škodůvce leželi říškem na takové laťce a odráželi se nohama. Protože tenkrát se jezdilo takzvané drezině, to bylo takové kolo na nožní pohon. Těch šest let je do dneška poznat. Podívejte se, taková Tatra 54 nebo 52, prostorný vůz, kde nastoupíte s kloboukem na hlavě, ruksakem na zádech, čaganem v ruce, nic vás nezachytne. Auto je prostorné a nemáte žádnou újmu na zdraví. Ale dneska taková škodůvce, já říkám, je tam místo jak v kanále a hlava jak ve fukaru, protože je tam poměrně velký hluk. Vážení přátelé, netrpělivý inženýr Scholz z rakouského Tatra klubu má velice perfektně zrenovanou Tatru 57 Ačko. Jeho paní pochází z Liberce, taky jako před válkou tady strávil hodně času. Jak vidíte, 23 startovní číslo inženýr Scholz z Rakouska. Vážení přátelé, nebudeme týrat baterii, když máme tolik lidských sil navíc. Tak, Zloun Tatra 75. Tady ten dvoutaktní stroj, který pomalu, budete tak laska, pojďte nám trošku doprava.
Marburg je to pěkné auto, řada lidí to chválí. Měl jsem to skoro měsíc, když to nešlo prodat. Tak a vás na blednice mám dojem. Takže 57 z Rakouska nám plní takovou slušnost. Jistě jsou to majitele, už letící tam nemůžeme jako čekat takový jako mistrost. 33 je to opět hadimrška, jak jsme řekli, Tatra dělala ve své době několik typů karoserii, několik barev, několik čalounic. Takže 57 byla jako limuzína, to vidíme tady, pak byl polo kabriolet, ten už nám odjel. Byly 200 na 50 na zakázku byl vybavený, už jsme hodin s hodinama. V jednom roce se třeba vyrábělo 5 typů vozidla, bylo to 1, 50, 2, 50, 4, 50, 300. Rovka tak dělá, několik dělá. To pěna, to dva lidi hodil vrták. Pěkně, pomalu. Pomalu, tady jsou se perdíli také, pomalu. Takže vážní přátelé, protože přijdu si značky Tatra, tak máme rádi, že to stačí. Trošku nás mrzí, ve své době by se rozhodovalo, kde se budou vyrábět vůbec nutná do našeho průmyslu, tak z Prahy bylo, teda z Boleslavy bylo daleko blíž do Prahy, než jako Krivice. Taky to tak dopadlo, bohužel. Tatra plán se zrušil, předal se do Boleslavy. Byl to těžký úděl tohoto vozu, které všechny sportní zakázky se vracely a Tatra plán vlastně skutečně skončil pohřebem tohoto typu z Kopřivnicy. Kdo měl trošku tatrovácké srdce suchem chlazené, tak mu taky slza do oka trošku mačkla. Ale nevadí, tenkrát vedení dvouletky rozhodlo, budou se dělat škodovky, taky se dneška dělají. Úspěch mají veliký, protože nemají konkurenci. A vážení přátelé, Tatra se dělala jak pro lidi, tak jako pro obchod, pro vše. Takže 12. Tatra byla limuzina, byla dvousadlová, ale byla taky přímková. Byl to Vaníček, anebo Normandie, která nám odjížděla jako startový číslo 2. Vaníček používali drobní, takový hospodáři, řezníci, půl vepříka, dva vepříky, to všechno uneslo. 900 kg to mělo nosnost. Jak vidíte, přátelé, ladný tvar, pohodlný přístup, tenkrát se to auto nemuselo tak uzavírat, protože se nestrácelo tolik věcí z korby, jako třeba dneska u různých jiných typů vozidel. Ano, vážení přátelé, je to dvouválec. To pracuje tata mama, tata mama, tata mama. Je to dvouválec, ne že by pracovali proti sobě, ale každý v tou každou sílu předává jako celému vozidlu. Není problém s tímto vozem. Už jste vyzvědně na směru. Ano, Madan se na mě tady přizývá, protože oni mají čtyřválec. Samozřejmě. Je to mladší vůz z roku 1932. Startovní číslo 21. Janecký Zdeněk, ten je daleko mladší než celé to auto. 57, taky zvaná hadimrška, jak to říkali. To je takový ještě jako falešnější kabriolet. Má to kožinkovou střechu. Opět je to suchem chlazený čtyřválec boxer. Se tomu je ročně elektrický plastický od původna od roku 2030. Samozřejmě, že už jako ten výsledný majitelé, děda, otec, ale neustále je to u jednoho roku. A vážení přátelé, kdo byl pohodlnější, kdo si chtěl natáhnout nohy, střímit hlavu, nemusel se krčit, volil typ Tatra 52. To je startovní číslo 39. 39 je vůz Josefa Pešata ze Studenky. Vůz je z roku 1930. Majitel je o malinko starší. Pan Pešat navštěvuje náš Tatra klub prakticky 18 let pravidelně. Teď, když je v důchodu, je malinko. Mimo takovou činnost je věrným naším členem. Jezdíval řadu let tímto vozem jako takzvaná pojízdná kantýna, protože se vyzná ve výrobě uzenin a podobně. A když jsme jezdili do Bulharska, do Maďarska, tak pan Pešana zásoboval, abychom náhodou nestratili z váhy. Proto já a řada mých přátel vozy tak dobře vypadá, takže díky tomuto vozu, který já doprovázel řadu let na našich cestách. 250, tak vyšel, to je to 4 válec, 1950 obsahu, samozřejmě chlazená vzduchem, vyráběl se od roku 1929 do roku 1942. Pak měl takovou modernější kapotu, něco jako 57, ale vážení přátelé, pro 6 lidí, natažené nohy, kýchnete, otočíte se, nic vám nezavadí, nic vám nebrání. A vážení přátelé, ta cestina odjíždějí jako ze stolu, to znamená, že už na ně nečíhá žádná nástraha. Spíš je problém, myslím, ty prstičky trošku, aby nám, ale vážení přátelé, pokud tyto vozy mají státní poznávací značku, musí ho vyhovovat všem předpisům v našem státě, to znamená, že podléhají technickým prohlídkám,
a tyto jsou tak přísné, že které auto tomu neprojde, tak tady není, samozřejmě. A stává se nám často, že řada doprovodných vozů má řadu problémů a nedojedou tuto trať. Vozů Petra Plán, prošení mezi Žižem, 41, startovní číslo. Je to Zarpance Tatra Plán z roku 1949. Řečkovič Milan jako majitel, jak vidíte, taky udržovaný vůz. Ladných aerobických tvarů. A vážení přátelé, máte taky nějakou malou vzpomínku, tady tyto pustevny, kde jste viděli tatřičky, tak si zakupte pouhých 5 korun plakát do své garáže, ať víte, kde jste strávili pěkný víkend 2. září léta páně 1989. Takže směřovali všichni na jich, ale také někdy se zdrželi tady na severu. Takže Tatra 603, to bylo původní provedení, 3 reflektorová. Blinkry byly zároveň jako poziční světla, protože ten obrys by neodpovídal vzdálenosti. Začínal se výrobek v roce 1956, tady na pustevnách nahoře kolem Tadečice byly ukázkové zkoušky, tenkrát se vůz říkal diplomat. Byli jsme tady svědky, jak tento vůz se předváděl vládním činitelům, byl to opravdu auták. Skoro, jak říkáme, Volkswagen má rekord, že se vyráběl v milionových seriích desítky let. Tatra 603 od roku 56 do roku 75. Hanimrška od roku 1931 do roku 49. Měla samozřejmě změněné tvary, ale princip chlazení, obsah motoru, provedení samozřejmě byl neustále jako v původním provedení. A vážení přátelé, zrenovat takovou 603, které prakticky jsou velice korozivní tyto vozy. Nikdo je neudržoval, nikdo je nenastýkával žádnou emulzí proti korozi. Je dneska velký problém. A udělat karosářsky takovou 603, to není vyměnit blatník u, já nevím, 120 nebo u stovky. To má pontonový tvar, všechny tyto tvary jsou vycínované. To znamená, že dneska karosář, který se do toho pustí, musí mít nějakou zručnost. To neudělá moderní karosář výměnář, který umí očrobovat blatník, našrobovat druhý. Takže to by bylo k těm 603. Přátelé z NDR, jak jsme řekli, poděkovali jsme, že přijeli sem. Vzadu máme v zelené barvě opět Tatra Plána. Byly to, jak říkám, vládní vozy. Do dneška dosahují rychlosti jako běžné auta na vozovce. 130 km v hodině. Bezpečný vůz. Já sám jsem si byl 3x na střeše. Do dneška jsou tady. Bylo to mírně přetáčivé, no ale bezpečné. Proto se nedávali tenkrát pásy, protože to bylo zbytečné. Vůz byl bezpečný od výrobce. Dneska to zachraňuje všechno deformační zónou zpředu a uvázáním posádky uprostřed. Takže, ještě jednou děkujem za to vnitřní. No, konečně. Melodie známa po celém světě. Ještě lepší. Ale my máme taky klakson, který umí troubit. Oni nejsou zase koha, je to špička vyložená. Tady mám opět 2,50, startovní 140, jak jsme řekli, pohodlný, prostorný vůz pro celou rodinu a to ještě potěknou, tak každý má dva dítě, někde je šest, jeden je jemný, jeden je doprava, jeden doleva, tak bacha na to, jo? Kdy chcete, budete? Už ne? Takže máte 1,52, startovní 40, Čiška Josef, nebo více, které na prvním čistek, vůz výrobního ročníku 1932. Ano, my jsme spokojení, přátelé, protože čekali, že jim dojde benzín, nedošel. Je to úsporný vůz a dá se říct, že to jde na všechno. Já osobně mám několik takových vozů, tu znám míchání pohonných hmot, jde to na všechno. No, třetí odlava skupina už je trošku slabá, ale jednička a dvojka, co píšou v drogerii na těch sedidlech, všechno se v tom spálí. Když se trošku ochladí, chce to samozřejmě malinko do opravdického benzínu, karburátor se nechá ošidit a pak to jde na všechno. Syntetické ředidla, toluen, ovšem to vy přátelé, které máte kompresní poměry, jedna ku 7,5, jedna ku 8, to nepoznáte. Ano, vážení přátelé, další výroby boleslavské automobilky, pícha, vlajková loď našeho průmyslu, Škoda 120L projela v červené barvě. Ano, Tatry je taková stálá, ta se nemění. Jsou země, kde je několik továren na výrobu červené barvy. Ano, vážení přátelé, další, který směřoval místo na jih, tak na sever. Tatra 613, majitele z Německé demokratické republiky. Řekl bych, že v této zemi, v
vlastnit takový vůz je trošku unikátní, protože jsou to vyloženě diplomatické vozidla a na takových vysokých úřadech, takže majitel zřejmě byl někdy diplomat, anebo možná bude, když má takovýto vůz. 613 by řekl, byla velice pěkná v tomto provedení, že trošku jako zhoršuje bezpečnost železničního provozu. Ale my, co jsme jako nechávali řadu věcí chromovat, tak spíš trpíme na takové ty lepšelé a zelené věci. A vážení přátelé, ukázali jsme vám hadimršku v limuzíně, hadimršku ve dvou siců a říkali jsme vám, že se vyrábí taky polokabriolet. A tento si pořídá tady paní Sakolová. Její manžel jí to zrenoval, takže Tatra 57 z roku 1932, polokabriolet. Přátelé, to máte tak. Je škaredě, jedete v limuzíně, uzavřené. Ukáže se sluníčko, manželka chce trošku být víc vidět, sundáte kousek střechy, smotáte dozadu a samozřejmě je to nezapomenutelný zážitek v takovémto pěkném počasí se nadýchat čerstvého vzduchu. Ten je tady na pusternách. Dolů, na Bečvách už to nepůjde. Jak říkají znalci v Anglii, pokud je jeden pěkný den v roce, stojí za to vlastní kabriolet. A vážení přátelé, má to do sebe něco. Je hodně pěkný, je málo pěkný dnů a já mám tři kabriolety. Proto se snažím, aby to počasí se být jako trošku s těma našima vozidlama. Ne, vážení přátelé. Ty si hled svého Zdenku, protože ty máš tam se užít také nějaké zručnosti. Ty sám vlastníš takovou motokáru, kde je místo v kanále, hlava jak ve fukaru. To je Erko, je to takový jeden z vozidel, taky to dělají v Boleslavi. No, však vám taky jezdí sám, protože víc by se jich tam nevešlo. Zadní sedátka, to vypadá jak lekátka v kostele, asi věřících, tak jsem to už taky zažil. Ale říkají, to je pro mladé. Ti se musí trošku zvykat tvrdému životu. Takže tam se vozí děti a vpředu jako jsou majitelé a rodiče. A vážení přátelé, 603 ze Slovenska. Paní přátelé, ono humor je humor, ale kdybychom si koupili plakát, bude to větší radost, protože tím pádem bychom měli něco na občerstvení večer, víte? Jinak to musíme všechno pak platit ze svého. Ano, hadimrška Satuli, to je znalec v oboru ekonomiky automobilů, takzvaný odhadce vozidel. Takže pokud budete chtět zjistit, kolik má cenu vaše rodinná památka, obraťte se na toto vozidlo a na jeho majitele, protože ten jako se v tom velice vyzná. Má dokonce úřední razítko tomuto odhadování cen vozidel. Tak máme za sebou dvě 603. Škoda, nevidím tady, jako my jsme, že jeden pražský vůz. To jsem ráno komentoval, že to je první automobil s pražskou poznávací značkou, jehož posádka mluví česky. Protože všichni mluvili trošku jako s jiným přízvukem. Takže ten nám ještě nedorazil. 56. Pokorný z Prostějova s 603. Popravská Tatra nám odjíždí, zřejmě splnila prvé zkušenosti jako ruční a prstů. A vážní přátelé, vzadu je něco malého, moc toho vyrobil nebylo. Ve středově byl test, srovnání Tatry 97 se Škodůvkou. To žádná sláva to nebyla. Bylo to rychlejší, bylo to jako pohodlnější, akorát to mělo menší rej. No ale tak jistě, tenkrát se dalo sem tam couvat. Dneska je slovo upředu zpátky krok, takže musíme jako pořád hledět, aby jsme byli upředu. Tatra 97, je to malá osmička, čtyřválec OHC. Obsahu 16 kubických centimetrů, bylo vyrobeno 904 kusů. Prostějovská 97 v bílé barvě, právě tady na vrcholu pustené. Pokorný se svou věrnou duškou nám udělá zkoušku zkušenosti. Pan lékař se na nás přesvívá. Tak se 55. Ano, pane Buffet, vy máte tam tringelty v tom, kupte si dva plakáty, ať poutáte pozornost, budete mít větší tržbu, půjdu vám na párky, na oplatky. 20. jízda bez kydami, to vidíte na každém startovním čísle. Ti, kteří tady jsou jako kratší dobu. Proč jsme tady? Dnešním dnem nebo v těchto dnech Kopřivnický Tatra klub, nedá se říct slaví, no ale ti uznává nebo vzpomíná na 20 let založení svého klubu. Před 20 lety, protože 69, se hrstka jako i nadšenců a majitelů a uznávačů značky Tatra sešla a řekli, měli bychom něco udělat, ne, to jen musí říct. To je teple. Zedu. Vážení přátelé, nezlobte se. Ah. Ne, to jsem, pojď sem. No, děkuji, já stojím sebou. Z
jsme tady před kamerou, trošku jsem znervozněl, protože nejsou rád kontrolován při svých výrazech. Takže ještě jednou, 97, velice zácný auto byl, vzduchem přazený čtyřválec, malá osma, má to jenom čtyři válce, rovné přední sklo. Vážení přátelé, teďka se měl před Gottwaldov a na MPčku vezl, ještě pardon, vrátíme se k 58. Tatra 75, limuzína, rychloběh, volnoběh, rok 35, škodovka, pátá rychlost, obnesáte. Takže Jirka Smejkal se svou ženou z Brna, je to hlavní rozhodčí ve veteránských soutěžích, zástupce v orgánu svazanému, jak víte, všichni musíme být nějak zastřešení, takže náš autoklub a Tatra klub je pod hlavičkou takového bojového organizačního složky, to je svazarm, který združuje jak automobily, tak parašutisty, letadla, modeláře. Je to široká škála prostě odborností. No a díky právě tomu, že jsme takový velký kolektiv, tak se můžeme stýkat nejenom na poli motorismu, ale taky prostě v tom šlachetnictví, moderátství, takže náš obzor se trošku rozšiřuje. A vážení přátelé, pan Mikšík se svým Tatraplánem přijel. Rudňany, okraj Spišská Nová Ves. Pan Mikšík je se svým kolegou a s jeho synem. Jestli minimálně se řeknu 15 let, tak se nemělí. Toto Křivnice absolvoval. Vídeňko Křivnice se svým Tatraplánem. Vlastní 52 Tatru, zháně na ní kapotu, vážení přátelé. Kdyby vám někde jako cihlí dřevo přislíte kapotou na Tatru 50, bude tak laskavý, opíte si SPZ-ku a tam si jako můžete nabídnout tuto kapotu 52. Má taky 11 Tatru, to znamená první vzduchem přazený automobil, vyrobený v Kopřivnici. Nadšenec, příznivec, člověk, který pravidelně jezdí na schůze, kolik kilometrů, smím se ptat? Přes 300. Přes 300 kilometrů, ano vážní přátelé. Jsou takový, kteří nechcou jít do druhé kanceláře na schůzi. A jsou takový, když mají rádi svůj značku jenom 300 kilometrů. A podívejte, jak to nadšení je potřeba trošku na sobě projevit. Takže Tatraplán v původním stavu, v původní barvě, výstroje a velice zdravý zvuk, přirvázne 52 koní. A Hadimrška a dovážení přátelé, KV, tušíte, že to není nikde blízko, Karlovy Vary. Ano, lázně, vážení přátelé, lázeňská péče je trošku dražší, bohužel, poslední dobou. Ale nevadí, zdraví nám to stojí. Takže z Karlových Varů nám přijelo startovní číslo 57, Fichtner Stanislav z Velichova, který se svou Hadimrškou, tak to je ten typ, jak jsme řekli, dvousádlový, čtyřsádlový, polokabriolet, jako falešná limuzína a podobně se provádělo v několika provedení. A vážení přátelé, perla mezi Tatrami. Když se podíváme, to co tady vedl nás, tak tvarama je to sice velice pěkné, už tady ta hranaté. Ano, karosely by zadána, tak jako Škodováci to dali Bertonemu nebo někomu v Itálii, tak Tatrováci to převěřili s Toronkovi. Ten nebyl v Itálii, ten byl jako tady nahoře, jak je karosa vysoké mýto. A dělali karosely velice prostorné, líbivé, vzhledné. Takže taky se zadala karoserie, ale ve státě uvidí. Takže Sodomková karoserie je na Tatře 52, Franta Vodica, to je totiž není manželka, to je jeho syn, však taky, co sedí vedle něho, akorát vlas má takový divčí. Takže posádka Přerova 45 startovně čísla, Tatra 250, Sodomková karoserie, jak jste řekli, 2 litry obsah, to je 1950, ale po výbrusu už to potom dá skoro takový obsah. 52, Franta Vodica, dalo by se říct takový unikátní typ automobilů, který dneska už se běžně nevidí. Karoserie Sodomka. I ten zvuk při tom startování má takový typický, třeba u aerobní screening, když se zastartovat, tak to zazvonilo. Nikdo od té doby to měl takový název. Tady trošku, když spustíte spojku do konce, tak to dělá diferenciál. To třeba diferenciály u autobusů, které se vozí z maďarského značky Rába, to je to podobného. Je to nové, ale hlučí to. Toto je sice už 60 let staré, tomu to můžeme prominout. LR3, to je slovenská značka, Tatra 57A, na tom číslo 47. Paluška Karas Dietry, ano, vážení přátelé,
je to z našich spřátelné země tady ze Slovenska, který nám přijel ze svou hadí mrškou, která je taky v původním stavu, protože taková cena 50 se pozná třeba po disku, takové ty paprskovité disky bývaly ještě tak od roku 42 a později cena 50 měla i plné Bčko samozřejmě. A za ním tady vidíme startovní číslo 42, pan Horák Josef, jsou z Přerova, konkrétně z Přestava, kde v Přerově pro ně není dostatek místa, v Přestavlkách mají velké dílny. Je to vyhlídkový, takový zakázkový vůz, který se používal ve své době k vození turistů. Tady vidíte napravo, tady vidíte nalevo, asi v tomto duchu se to tenkrát používalo. A když náš Čedok v Praze zhradil 60 let, tak byli zapůjčení majitelé tohoto vozu všetně vozu a vozili zahraniční turisty tady vidíte. No ale bohužel naši majitelé byli zaplaceni v Zemsku a ještě k tomu špatně. Takže i ten lak se nemohl dodělat pořádně, no ale reprezentace byla. Takže kromě vyhlídkových autobusů Čedoku těch moderních jela naše 43. Má to motor 2,50, obsahu 1950 cm. A Pepa Horáku s námi Tatrován na Přerovsku tuto Tatru vede. Ano, vážení přátelé, ale ono nás tak nehoří, akorát, že to bylo používané u požárního sboru ve své době. Zdravý zvuk tatrováckého motoru. A vážení přátelé, tyto motory se používají prakticky od roku 32 do ještě 4 roky zpátky se používali u drezín 2,50 motory, u jeřábů, 111 jeřáby to měli. Byly to jako 2,50 motory, které ještě dneska se renovují v Trnavě. A znovu hadí mrška jako dvousedlový kabriolet našeho vedoucího tratě, však taky přijel tak pozdě, protože to kraj dělal. No, 57 Jirky Poláška se svou věrnou životní družkou několikátou. No a přijeli nám tady do prostoru Pusteven, kde přišli jako pořadatelé zkontrolovat, jak se naší soutěži daří. A jak vidíte, ty 57 jsou zastoupené opravdu v hojném počtu, v několika barvách, v několika provedení. Na 60 z Liberce Tatra 57B. Jak jsme říkali, začínal byla výroba v roce 31 hadimrškou tohoto provedení, co je ten dvouzí třeba, a končilo to pohodlným rodinným Bčkem v roce 1948. V 69. roce se ještě montovalo pár vozidel ze součástí kresby. Takže vážní přátelé, mám takový dojem. Ano, vážní přátelé, takový zdravý zvuk z dvouválcového vozidla Tatra 12, který pracuje s stylem Tatra mama, jak to říkáme, jeden válec, druhý válec, tak to. A nebojí proti sobě, každý jako tahne za jeden provaz. Takže ale tam slyšíte každý výbuch, ano? To jedete do kopce a vy se nemůžete dočkat dalšího výbuchu v motoru, přehradíte a opět to začne dělat pa. Toto takzvané pomaloběžné motory, žádná rychlost, žádný švih, ale jak vidíte, 60 let to má tak teprve nejvyšší, asi tak optimum života bych řekl. No, Škodůvka dochází po 100 tisících a Tatr teprve nabírá, jak bych řekl, a teprve trošičku se tak to můžeme spolehlivě vydat, je taková hodně. Pravý zapálí a nebo jim zapálí levý. A pak zase říkají, že by se dali nějaký věcí. I protože světla třeba to musí být, jo, ne od, musí být dost čero, že abyste si to všimli, ale tak, vývoze, tak. Autospěle, které se z Prostějova, jinak je ze Děleba, je to 53. starkový 44 s domovou posádkou. A rozhodně se vzděla nevěří, je to pravdou? Ano, ano. Protože volám je pravé straně. A já si tu takovou příhodu u Brna jsem platil pokutu, když si nechce, že sedí, protože já si říkal, vy jste jel velice rychle a mluvil tady s mým kolegou vedle mě a říká, prosím vás, vy jste chtěl s vás cítit. A kolega říká, no jo, já to spiju. A on říká, ježmar, jedete autem, jak to, že pijete? A on říkal, tak to je takový můj zvík a to všechno. Říká, to přece nesmíte, jo, on se tomu divil. No říká, to vy musíte okamžitě vystoupit, a on říká, jak se dostanu dom. No a kdo z vás vlastně řídí, on říkal, většinou ten dostojí za volantem. A já jsem seděl vpravo, protože to bylo pravo své řízení, takže příslušník teprve obešel a pochopil, že ten spolujezdec jako může malinko cirknout. Je to podobné bylo tady, jo. Kdyby jako přišel jako kontrolou zleva, tak by se domluvil s pánem a paní vlastně jako řídí celou akci. Takže posádka v dobovém oblečení, Tatrou 57. Tak teď ani vrško. Takže my jsme toho vlastně Furiana tady dneska jako opravdu tak nějak popularizovali. Opět brzové světlo takové ostýchavé, ale zřejmě to prošlo technickou prohlídkou, takže není důvod tomu nic vytýkat.
A vážení přátelé, se ohlížíme a podíváme se taky do startovní listiny. Pomalu nám tyto startovní čísla končí. To je z vozidel elektronické, co taky se nám ochladilo. Nemáme tady co dělat vlastně. My jsme museli přikoupit nějakého lepší občerstvení. Takže my se přesouváme do cíle naší soutěže pionerského tábora Tatry Kopřivnice na horní Bečvě. Pokud máte zájem se ještě podívat, jak jsou tyto auta seřazená a máte tady svoje vozidlo, je to naproti motoristu Zavadilka, pionýrský tábor Tatra Kopřivnice, asi 7 km odsud vzdálené. Vážení přáteli, poslední vzpomínku, kterou můžete mít v garáži na naše slova, na naše auta, je plakátek za pouhých 5 korun, který tady prodáváme na kapotě našeho rozhlasového vozu značky VAT Červeno. Я не знаю, что это такое.